Ahoj lidičky, vítám vás. Je mou povinností vás informovat, že toto video je záznam z mého livestreamu. Budu moc rád, když se budete bavit, ale ještě radši, když se stavíte na můj kanál na Twitchi. Odkaz mi je obsát někde nad hlavou, případně pod videem. Takže očekávám na macatý followy, jinak vás bude bolet předkoška. Jasný! Tak zatím a čau čau. Jestli tam nebude angličtina, to necháme, jo? Drsný. Už to nebaví, jdem dál. To jsou taková ukázky. Pohoda. OK. Takže. No, ale já chci... Takhle, ne, options mod, potřebujeme rozhodně stáhnout sound, jako, řve to jak naprostej čurák. Co takhle hlasitost, bude to OK, nebo tam stáhnout ještě víc, hoši? Co? Mám to stáhnout ještě víc, nebo stačí takhle? Co myslíte? Ještě trochu, jo. Pajča! Tak takhle? To by mohlo být OK, ne? Co? OK, jo. Medium, na. Kámo, ve hře na přání není, vole, řečeno, na jakou obtížnost tu sračku musím hrát, takže já se to co nejvíc usadím, to můžu co nejvíc zrašnout a mrdám, vole, nějaký keci o tom, že, vole, to dá hru na easy. Prostě tohle tu sračku nebudu hrát na jinou obtížnost než easy, aby to dohrál co nejrychlejc. Nikdy v životě prostě, nikdy v životě. Mrdám tu hru. Tak, dobrý prosov, ne? Insane, no tato věc se to... to... Hele, jestli by to měl dát insane, tak já si jednou mojemu ten kabel od té myši jdu se oběsit, ne? Co, bude to rychlejší? To bude snažší, ne? Aspoň to budeme více mě bezbolestný, ale bude mi to bude taková chvilku, vole. Pohoda. Takže Ultimate Mission Mod, vole, nemá to. A oh, bože. Oh. To si nemůžeš učit, jako bude tohle. To si to nejde si učit. Můžeš dát tu hru, ale nemůžeš si učit tohle. Takže to máš smůlu. Pojebal jsem tě! Blbý, co? Yukoshi, Yoko Arike. Sono kitsune, kokonotsu no ohatsu. Sono ko, ichido furaba, yama kuzure tsunami toshi. Přitom fakt je ta hra další já, tak si nekážete ani představit, že by ta hra byla špatná, jako jo. Ale tady by si to mohl udělat, ne? Vůbec.
V životě ne. Tohle se v životě nebudu hrát na Insane, jako. To fakt hoši ne, hele. Na to si dáš moc vážit svýho času, mozkových buněk a vlastně všeho. Jo. Tuhle hru v životě na Insane hrát nebudu, protože by mi u toho odumřela každá buňka, kterou v těle mám, jako. Kdyby se na mě rozpustil jak Sandman. Aby se na mě rozpadl na jednotlivý molekuly jak Sandman, víš co. No mě by se mi jaká byla hromádka popelek. To vůbec. To jak fakt ne, hele. Tuhle hru fakt ne. Ale já jsem svolnej k Dark Souls, Bloodborne, už viděl jsem hrám, jo, ale tohle to vůbec. Hele, já to řeknu takhle. Když teď tu hru, až teďko tu hru dohraju, a pokud mi to nebude rupat čurá, že to bude fakt v pohodě, tak vám slibuju, že tu hru dám ještě jednou a zvednu obtížnost ještě, jo? Když tu hru dohraju a nakonec budu mít prostě, nakonec dohrání té hry, nebudu mít pocit, kdyby mi někdo rval koule prostě i s pérem zároveň, tak tu hru dohraju ještě jednou ze větší obtížností. Jo? No ona není těžká, jako vem si, že dvojka je úplně easy. I ta trojka je v pohodě, i čtyřka se dá hrát úplně v klidu, víš, co to není těžký, jako samozřejmě pokud nejseš full SK, že jo. Ale ty hry nejsou těžký. A tahle hra, ona není těžká, že by byla těžká. Ona je otravná prostě. Ona je vyloženě otravná. Jo? Já říkám, pokud jako tu hru dohraju a na konci nebudu mít poslední fakt nikdo rval koule i s pérem, tak OK, já tu hru zahraju ještě jednou a zvednu obtížnost podle toho, co vy mi řeknete, jo? Tak to je jeden fight, ale Jakube, zbytek ty hry byl easy, to víš sám. Když to víš sám, jsme tady hráli, že to bylo úplně mega easy, jako. To, že jako jeden pen je těžký, to chápu, protože to je finální, jako finální fight, že jo. Co si budeme, jako ten fight, kdyby byl easy, tak by to byla totální píčovina, že jo. Takže jako já očekávám, že ty finální, nebo ty hlavní fighty budou těžký, že jo. A zbytek z turma dvojky byl easy, to víš sám, jako. Bylo to fakt, jsem to mohl dát z malička v prdeli, že jo. A říkám, ona tato hra není těžká, že by byla náročná. Ona je otravná, prosím jenom. Ona je prostě jenom otravná. A chce se mu srát. A to byl žaludek, a mezi to byl střeva. Soráč. A přijde, myslím, že i vlastně ve dvojce fight proti Painovi, tak byl easy proti některým fightům jako ve čtyřce. Myslím, že třeba ve čtyřce některé fighty byly daleko těžší, si myslím. Upřímně fakt tam byly jako podle mě jako těžší ty, no. Fakt jako bezpěle tam byly podle mě těžší fighty než jako ve dvojce. Jako Pain. Really better than many games. Jasný. A teď... On various missions, including battles and minigames. Jo, ty minigames by se si mohli strašit do prdele. On from mission list, start menu. Aha. Jasný, máme mapu, chápu. Mission list. Mission command let me take a long home. Ty vole. OK. Flashback mission, this mission type should be taken progressed on the story. Takže flashback mission jsou prostě ty, co dělají jako story. A free mission jsou prostě jenom na XP, v podstatě to jsou jako, je to nějaká posledná nástavba. Okej.
OK. Hovna, chápem. No, prostě ta hra ptá, jestli tu myši chci jako přímo, když nemám na výběr, vole. Dneska to je 10 let od prvního meče ve hrách, nekde si už 10 let, jo. Já jsem dneska zase čet, že včera to bylo 17 let, kdy se poprvé Itachi objevil v anime, v Narutovi. Včera to bylo přesně 17 let, což je hustý. Což je jako hustý, že to už je 17 let, jo. Tohle jsem starý, on mi povídej. What? Hej, to se nepamatuju, že tam je takhle. Hej, to se nepamatuju, že tam je takhle, kurva. Oh, já chtěl ještě jednou. Ach jo. Já to chtěl udělat ještě jednou, co chtěl pomáškat ještě jednou, ach jo. To si nějak nepamatuji, tam bylo těle si stylem ty ultimátky řešený. A je to chudá kakaši. A je jedině dobře. To je jedině dobře, ale... Tím nechaj, jestli to bude hotový, ale... Tak, další mise, jo. Hoši, tam je takových misí! Vole! Hoši, tam je takových misí. No ty krávo. Kolik to potřebuje, to je napsaný? Nebo to není napsaný nikde? Mission Total XP Pro nahoře, USH má číslo, to je kolik potřebuješ, aha. Bez hodně všem místech po mapě nemáš scroll, super. Jestli dostáš jen za měsíc, co odemykáš, ne? Za tyhle dovolené? Bože mě. Bože. What? To je pičovina, ne? Abych nedostával za dost XP. A zkusíme, uvidíme, vole. Rozkročíš tak krátko? To je vole. Tato se vyplatí běhat, vole.
A vyzkoušíme. No počkej, já to přeběh, tyvo. To už jsem moc daleko. Tak, ukáž. Battle. Dobře, že se ne, nevíš, nebo nechceš. Uvidíme, ale uvidíme. Zkusíme to dostat, jestli nám to dá XP nebo ne, jo. Uvidíme. Ty vole. Zrovně se, tady jsou, že jsem nespoň vstal. Rukám uvidíme, to zkusíme, uvidíme, ale se uvidí. Mála maximálně ztratím 5 minut času, víš co. Nejdřív nic zrušit se tam nemůže, ale aha, to takhle doprovází, jo. Hej, tak co to je za upsaný hovno? Já chci zkusit tu ultimátku, vole. Hej, tady nefungují výměny, nebo co? Tady nejsou výměny? Jako Western dvojce, ježíši Maria. Cože, tady už má odsas, jo. Nemám ultu, ale mám Akáda Sringa na obyčejné. Jo, ha, mám. Tak mám ty vole. A musím úplně full čakru, aha. A to je zase dobrý, ale že tady jsou ultimátky ve Vikingu, to se mi líbí, hele. To musím uznat, že to se mi líbí, hele. Že mají to, že tady máš ultimátku ve Vikingu. To je slušný. To se mi líbí, hele. Ne! Já nechci lidi ho, pičo. To se mi líbí, že máš u toho Femingu proti Nungu. Jo, to jako říkám, to se mi líbí, hele. Že máš ultimátku v Vikingu, to je fajn, hele. To jako nemůžu říct, že ne, bo. Není pozorní se trome. To já nechápu proč, ale jako. Tak
Ale nevím, proč to tam není, jako. Piče. Ty vole, on to si dřív čurák. Dobrý, já jsem si instantil lag zase. Ty vole, jako fakt jo. Ty vole, to se nedá pomlouvačka tohle, ty vole. Nejstarší stromech to bylo, protože málo postav. What? On se tomu vyhnul totálně? What the fuck? To jde, vole? To pa... Hej, to jde, že se může takhle vyhnout ultimáce, jo? Takže překliká, tak myslíš. Aha. Zajímavý, ty vole. Ale jako tohle jsou jako zajímavý, ty, jako zajímavý bojový ty mechanizmy, víš co? Tohle je třeba jako věc, kterou nechápu, proč vynechali do dalších dílů. No jako mi se tohle třeba líbí, vole. Protože ultimátka jako neznamená, že to je fatálka, ale máš šanci to obrátit, víš co, tu ultimátku prostě jako ve svůj prospěch. Ne, to je vedlejší mise tohle to. Prostě je úplně vedlejší mise, která nemá s přírodou nic společného. Aha, vola. Hej, ale on furt ho psá, čurák. Ty postavičky jsou hrozně uhopsaný, ty vole. A bych říkal, že to je nějaké divné. Ej, ono fatí se ročím jenom, vole. Lolo, ono netrefilo, ty vole. Píča. Kámo, ale ty vole, to je hrozně, jak budu furt ho psát, ty vole, čím máme trefit, ty vole, kokota, jako. Věc má vůbec silu, to je dost dobré, upřímně, nevím, jestli se mým stranou snad to dobré. Vypadal strom 4. Spíš strom 5, ne? A to se jako nejsou špatný jako nápady, víš co? To se nejsou jako špatný nápady, bylo, že jo? To si možná neměl brát ten sadě S-kou misi, vole, čurák. Proč pětka? Proč je čtyřka už je venku? Kámo, on to vykáslí prostě rychlejc, ty vole, čuron.
Kámo, on mi smaže i ten klon tím katonem, jo. Hej, on mě uspíjí v tomhle, jo. WTF, vole? Tady byla. Oni jsou ve stranu trojice. Jako, když, jako pokud bereš potaz prostě jako celou hru, tak nevím. Pokud budeš nejtěžší jeden fight, tak asi jo, tam je ten prostě i ta část a skvěle jsou kaputou, vole. Jo, takhle to myslíš. A to ano. Já myslím jako, že myslíš teď, kdyby ze všech stromů zali, to dobrý. No, ale pokud to nebude, tak mi řekl, že je tam stejno. Uzumaki Naruto na scéně. To jsme dva Jakube, no. Mě jaký zajímá. Kámo, ho netrefí z metru, pičo. On ho netrefí z metru prostě, ty vole. Toho netrefilo, pičo? Hej, já ho fakt netrefím z metru, prostě, ty vole, to osobností, vole. Ale uvidíme. Aspoň jsem si procvičil soubový systém ve stromu, nic víš co jako. A ztratil jsem pár minut jako času. Bo. Ne, trápí. V té hře bude takových věcí navíc, že prostě jako jedna mise navíc je fakt nesadá. Takže úplně pohoda jako. A tak ty nemůžeš ve 140 umřít, ale totálně to z 90. hodnocení, že jo? Secrets Cross appeared in the stage. Come on.
Nedostal jsem z toho ani hovno. Nedostal jsem z toho ani píču. Takže já musím někde pokono zahrát scrolly, jo. Já žebřík, vole. Jak se tomu skvělu mám dostat, ale kurva. Tady jako ještě budu muset jako se hrát na parkour, na parkouristu, jo. No! Nevedal, že jsou ty stěny, píčo. No a kde je ten scroll, jako biče, vole? No mám být přímo na něm? Tohle scroll je v obchodě zepředu. What the fuck, pičo? Jsi až kozená. Ježiši Kriste, pičo, boha, mrtka jeho, ty vole, je to trafí. New S rank. Mission. Ale za tohle s tou mission už bych chtěl dostat XP, říkáš, jo. Ne? Tak do piči, za co v tohle s tom hovnu dostanu ty XP, kurva? Teď si řek, vole, že ty XP dostáváš za questy, vole, co sebereš kurva scrollama, vole. A když jsem tady udělal S-kovou misi, tak co to měl, že musí jít o D-čka? Jak jako musím vyjet o D-čka, když jsem tady teď udělal, vole, S-kovou misi, ty kokot, vole. Jsem tady udělal tohle stav? Tak je S-ko. Nebudu si to číst, kámo, nebudu si to číst. Mrdám to, víš co? Nebudu si to číst ani hovno. To mě ani nehne, vole. Ani hovno se nebudu číst, víš co?
Ale ta ženská mi tam se přidala, ty vole. Dá, až splníš. Bože, já tu hru fakt nenavidím. Ne, já nenavidím tebe, Jakube. To bude ráno, co pomeň chceš, vole, pičo. Já mám se menší plní, co pomeň chceš, vole, fakt vůbec nevím. Nemám vůbec pomeňčí. Čau, blahe se, čau, čau. A mě ta ženská se nic nepřidala, jako. No na to se, já nevím, co splnilo, vole, ta ženská po mně zechtěla, víš co? Nebo ta ženská mě zepřidala, vole. Nemám materiál, vole, který potřebuju na ninja nástroje, vole. Potřebuju 3 blue flowers. Tadle potřebuju, ne. Tak ta ženská ji zechtěla, vole, tahle se nechce, máš ani takhle značku, že jo? A jdeme mu flowers, ale. No a zajímá tento auto. No ty vole. Bude ohromný utrpení, říkám. A nemám jako vzít, vole. Ej, já přijde, že si vyberu všechny ty sráče. A uvidíme brzy. Ale můžu jít černou ty kytky, nemůžu, jo? To je blbý. Třeba tady narazím na prodejce kytek, jo. Mushrooms? To nechce. Fruit? Nechce, já potřebuji kytky, vole. Já potřebuji kytky. Potřebuji kytičky, ještě vzadu jeden, ok. Na co se vede vyšly recenze na Mortal Kombat, jo? 88, dostal to 87%, jo. Wow. Pěkok, co? To ústej. Ty vole, nevím ani hovno, nemám vzít ty kytky, ty vole, ale. Třeba ještě někde objevím obchod s kytkama. New Day Rank Mission! Dík, vole. Nemůžu tady černout kytky, vole? Nemůžu. Máme další scroll. Ty voleš tam nahoře. Kagemashin no jutsu ni kenri.
Rozbij se, tak, honej kluk. Takhle to mám rád. Splnil to očekání, asi jo, no. Už to měl 97-87%, tak asi to splnil očekávání, jo. Aha, to se dostanu, ok. Jo, takhle. Vlastně si říkám, jak mluví, ne? Ej, to už říkáš asi po 80. svěci, já nemám, vole, úplně jedinovou hlavu, vole. Já si pamatuju, když mi si říkáš 8krát, hele. New Day Night Mission, dík. Už to fakt říkáš asi vole, po 5. vole. Jo, takže žádný už nemám, vole. Máme 4 derang mission, fajn. Já na to potřebuji vůde, rady, playtime. Oh. Dáš si prdel. Na to, abych to s tou misi mohl udělat, tak musíš mít odehraný playtime. Aha. Jo, to je celkově ta mise, jako odehraj 2 hodiny. Aha. OK. To je super. Udělej 5000 kroků. OK. Chápu, ty vole. Tak to jsou skvělý mise, pičo. Rozbíj dvě... Rozumí 200 itemů. Tady je to peklo. Oši, to je ta pekelná mise. Najděte Konohama do 90 vteřin. Tady začíná peklo. Tady začíná to peklo, oši. Tady začíná to peklo. Věstě, jste mu rozbij, vole. Píčo. Oh, já se na to musím zapálit, ale. Nebo nahřát si cíko. Nebo přesně si nahřát si heatu. Protože tohle bude pekelný. Tak své, budu mít štěstí nebo smůlu, co? Ah. To záleží, jaký budu mít štěstí, no. To fakt záleží, jaký budu mít štěstí, no. Ne, počká, tohle chce vyložit tohle informace o hodnotu. Ty vole, on ještě zdržuje tím, že vole, půl hodiny, vole, je v depkách, ty vole. Prostě čemu to na tom, on zdržuje, čurák!
Ne, kde jsou ty boxy, pičo, ale... Ne, kde jsou ty boxy, vole, pičo. Hej, kde jsou ty boxy do píči? Hej, kde jsou ty krabice, vole, všechny? WTF? Já nemám krabice? A to je další. Yes! Ty sráči. Yes! Ty malý zmrde. Ty malý zmrde! Nebudeš raká, to je jedno. Hlavně, že máme jednou hotovo, vole. Hlavně, že to máme jednou hotový, hele. To je to hlavní, hele. Tak, dostali jsme 13 expů, to je fajná. Takže můžu si teda teknout tady mission, jo? Je to tak, ne? Můžu, že jo? Jo, safe, vidíš, jo. Aha, já běžím úplně někam do píči, no to jedno. Osm a deset, a u toho deset budeš muset zase demisi, třeba. Safe, ano safe. Save it. Ale tady jsou zase to asi sračky. Nevím tady jako k čemu jsou, jo, tyhle věci, ale OK. A my to ještě jenom sedmě, protože tu. Na budoucí vise, jo. Tak se to využívá něco, no. Na nic, ale dnes si vzít tu misi teda. Ne.